Sada Complete Profi zahrnuje veškeré vybavení, které potřebujete k perfektní domácí manikuře gel lakem. Kromě UV LED lampy a brusky je součástí Sada i odsávačka, která zajistí, že vaše pracovní prostředí zůstane čisté bez nežádoucího prachu. Sadu jsme vybavili základními produkty, které zahrnují primer a nail prep, podkladovou bázi Extra Strong Base, dva barevné gel laky a Hard Top Shine. Skvělým a praktickým nástrojem při vytváření domácí manikury je bezdrátová bruska na nehty Style. Bruska se skládá z nabíjecího portu, přenosného ovladače a rukojeti. Rukojeť je propojena s ovladačem propojovacím kabelem. V balení najdete dvě keramické frézky. Ovladač se dobíjí 3 hodiny a vydrží v provozu až 12 hodin. Bruskou tedy zvládnete zbrousit 2 až 3 manikury na jedno nabití. Pomocí knoflíku si navolíte počet otáček a ovládáte chod brusky. Nezbytnou součástí je samozřejmě UV LED lampa, ve které vytvrdíte všechny druhy gelů i gel laku. Lampa má senzor pohybu i časovač. Abyste si udrželi své pracoviště čisté, k sadě Complete Profi patří odsavačka prachu Deluxe. Odsavačka je určena pro domácí použití, zaručuje tichý provoz a rychle pohlcuje prach díky supersacímu výkonu. Sadu Complete Profi objednáte na našem e-shopu nanynails.cz.